Děti. Ahoj. Celý týden si povídáme o zdraví. V pondělí a v úterý jsme si povídali o ovoci, které jste mohli ochutnat, že jste si uvařili výborný koktejl s Hankou. Bylo dobré, že? Bylo to dobré. A dneska si budeme povídat o lidském těle, které má úplně každý. Ale než začneme, tak si řekneme, jaký máme den, měsíc a roční období. A já dneska poprosím Hanku, aby to celé udělala. Děti, dneska máme středu. Evi, pojď nám dát středu. Středa má modrou barvu. Dneska máme středu. Super, Evi. Janí, měsíc, jaký máme? Únor, pojď nám ho dát. Únor. Únor. A roční období dám já. Máme zimu. Tak. A teďka si to všechno zopakujeme. Dneska máme středu, měsíc, únor, roční období zimu a venku, když se podíváte z okna, tak uvidíte, že ještě máme sníh. A protože je zima a my chceme být zdraví, tak si dneska pořádně zacvičíme. Ale než začneme, tak si ještě zopakujeme tu básničku o zdraví. Zdravě. Zdravě jím, zdravě spím, ničeho se nebojím. Holky, pojďte si zacvičit. Tak jo, půjde. A protože si povídáme o těle, tak ukažte mi vaše tělo. Tělo máme úplně takhle, celé tělo. Tak si zacvičíme s jednotlivými částmi. Každé tělo má hlavu. Ukažte mi hlavu. Výborně. A hlava může kývat dopředu. Dělat ano. Ale může dělat i ne. Ne. Potom každé tělo má ramena. Takže si těmi rameny zakroužíme dozadu. A zakroužíme si i dopředu. Výborně, holky. Každé tělo má dvě ruce. Máme je. A ty ruce můžeme dát nad hlavu. A podél těla, a před tělo, a zase k tělu, můžeme si jít na ramena a udělat si ptáčka. Výborně, zakroužíme si ještě a ty ruce mají prsty. A s těmi prsty se můžeme proplést a můžeme si i zatleskat. Výborně, každé tělo má břicho. Máte břicho najezené, máme a můžeme se uklonit s tím břichem dopředu a dozadu, dopředu a dozadu. To břicho se uklání do boku, takhle, a na druhou stranu a ještě jedno do jedné strany a do druhé strany. A každé tělo má i zadek, to má, a na ten si můžeme sednout. Takže, sedí se vám dobře? A co má ještě každé tělo? Každé tělo má nohy. A těmi nohy, ty nohy mohou chodit, mohou běhat, mohou dupat, mohou jezdit na kole. Takhle jedeme na kole, mohou se položit a zase zvednout a položit a zase zvednout. Posaďte se na ten zadek. A na té hlavě máme taky nějaké části těla. Máme tam oči.
Máme tam nos. Cí. Máme tam pusu takovou a pepu se máme zuby. A jazyk. A máme ty uši. Výborně. A my si o tom děle řekneme krátkou básničku. Mám dvě oči na koukání a dvě uši na slouchání. Dvě ručičky na maslení, dvě nožičky na kosení. Děti, už jste si to svoje tělo krásně procvičili a teď si s ním zacvičíme a naučíme se hned dvě nové básničky. Nebo spíš jednu básničku a jednu písničku. Holky, jste připravené? Ano! Tak jdeme na to. První se jmenuje Každý den jsme větší. Takže uděláme dřep a jdeme na to. Každý den jsme větší, stále víc a víc, že se nevejdem za čas do nohavic. Malý a pak velký, každý musí být, rostem přímo vzhůru, zkus mě zastavit. Výborně. Tak, mamka tuhle básničku v obrázku najde na webu, ano? Tak, další bude písnička Sportovcům je hej. Haní, tady zdravím se, hoď tam melodii. Ten, kdo žije zdravě, ten se nebojí, proběhne se v trávě krokem svižnějším. Umíš dřepy, ukaž jaké, nebuď líný, zkus to také, sportovcům je hej, dřepy udělej. Výborně. Poslední, děkuji, Hani. Poslední hra je pohybová a dobře ji znáte. Jmenuje se hlava, ramena, kolena, palce. Budeme si ukazovat ty části těla, o kterých budeme mluvit, a nejprve hodně pomalu. Ano? Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Výborně, holky, já se vydýchám. Já teď. Vydýcháme se a teď zkusíme trošičku zrychlit, ano, a jenom trošku. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. A naposledy to dáme ještě rychleji. Vydýchejte se. Jdeme na to. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. A ještě rychleji. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Výborně, děti, pokud jste to zvládli, tak jste úplně nejšikovnější. Holky to zvládli, holky jsou jedničky. Holky ne, děti taky. Děti taky to zvládnou doma. Zacvičte si s mámkou nebo s taťkou. Můžete úplně rychle, rychle, rychle. Opakujte. Pomalu, pomalu, pomalu. Nebo pomalu, pomalu. No. Opakujte jednotlivé části lidského těla. Povídejte si, pusinko. Dýchejte nosem, koukejte se kolem sebe, jak je krásně, a my se budeme těšit zase ve čtvrtek. Ahoj! Ahoj!